Laudetur Jesus Christus. Drazí bratři a sestry z domova i ze zahraničí. Ctitelé svatého Jana Nepomuckého. Letos oslavujeme 300. výročí jeho blahořečení. Mým původním záměrem bylo pozvat v souvislosti s tímto výročím do Nepomuka poutníky a zástupce farností i ze zahraničí. Bohužel covid pandémie nám to překazil. Chtěl bych proto aspoň prostřednictvím tohoto krátkého videa vás pozdravit z kostela, který stojí na místě jeho rodného domu, a udělit vám požehnání od oltáře, který stojí na místě, kde kdysi v kolébce odpočíval Jan jako malé dítě. Svatý Jan je patronem mostu. Svět a lidé v něm jsou dnes často rozděleni a velmi těžko se hledají společné duchovní principy. Svatý Jan a jeho duchovní odkaz může být pro zmatený svět inspirací, svědcem, který spojuje. Chtěl bych vyjádřit společenství, které mezi sebou díky víře v Krista a křtu máme. Konec konců oslavujeme svaté, abychom si uvědomili, že tvoříme jedno tělo, patříme k sobě, ať už živí nebo mrtví. Neboť Bůh nám připravil místo, kde nás očekává svatý Jan a za nás se přimlouvá. Dominus vobiscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.